Točíme, udělal jsem si takový maličkej stojánek. Čau lidičky, já vás zdravím tady na Facebooku a mám na vás takovou velkou prosbičku. Určitě možná znáte takové ty příběhy, kdy vám nějaký kamarád vypráví. Člověče, já jsem byl 14 dní na rovče, měl jsem nádherný záběry, točil jsem, měl jsem i novou kameru, ale pak, víš, pak jsem 2 dny před koncem dovolené, jsem tu kameru vzal do moře a tu kameru jsem tam ztratil a už jsem ji nikde nenašel. A přesně tohle se stalo i mojí maličkosti. Přátelé, já jsem tady a prosím vás, to není reklama. Tohle video je normálně help me, jo? Já prostě prosím teďka všechny Čechy, Slováky, kteří přijedou, já vám ukážu tu pláž. Třeba prostě tu kameru najdete. Já mám na ní asi 9 dní dovolené s naším prckem, s mojí přítelkyní. Je tam všechno od letiště až prostě po... Je tam úplně všechno. No a včera jsem ji na tyhle tý pláži utopil. Ta pláž, já myslím, že ta kamera bude někde tamhle, 200 metrů doleva a 200 metrů doprava. Včera byla trošku tady jako vítr, takže ještě pár chaluch, ale jinak je tady nádherné. Prosím vás, pokud pojedete někdo na Džerbu, je to resort Rim Beach, a nebo ještě na druhé straně, hned vedle je, myslím, Meridetana, nebo tak nějak se to jmenuje, tady je další resort, tak prostě já nevím, tady mají takový úžasný zen bar, tak pokud třeba budete tady na té pláži, pokud budete klienty Rim Beach, tak třeba se budete procházet a třeba tam najdete tuhle tu malinkou 3 cm kameru, kde má Kavalčík opravdu skoro celou dovolenou. No, já jsem vám na začátku i ukázal, jak ta kamera vypadá, takže je to samozřejmě hledání jehly v kupce sena, v kupce mořského sena, ale vy to dáte. No a pozor, co vám nabízím, přátelé, co vám nabízím, když to najdete? Já vím, že to někdo třeba najde za rok, za 2, za 3, možná se to nenajde nikdy, ale znáte to. Lidičky, náhoda je někdy blbec, jo? Takže pojďme se na to podívat, já jsem si vzal tady takovej ručníček. Je to úplná novinka, takhle ta kamera vypadá, jak jsem vám ji ukazoval, když ji můžete takhle jakoby rozbalit. A co vám nabízím? Já vám nabízím, že pokud to najdete a zavoláte mi nebo napíšete mi e-mail, a ty záběry tam ještě budou, ta kamera je vodotěsná, tak já vám nabízím, že vám tu kameru dám, ona je týden nová. Já jsem ji tady rozbalil, tady na Džerbě jsem ji rozbalil. Takže ona je týden nová. Tu kameru vám dám, já si samozřejmě s dovolením ty záběry stáhnu. Tu kameru vám dám i tady s tím balením. A ještě nabízím takovou jako malou satisfakci 10 000. Takže ta kamera stojí 10, od Kavalčíka 10, celkem prostě... Celkem taková jakoby 20, pokud ji někdo najde, jo, takže pojďme se na ní podívat, takhle když to otevřete. Jo, pardon, tady ještě, to mi tam dal někdo kys, pane bože. No, tady jsou samozřejmě různé samolepky, že jo, jak se to obsluhuje a tak dále. Když to otevřete, tak tady je takový speciální magnet, který jsem vám taky ukazoval, ten si jakoby dáte na krk. No, a na tom krku, jsem to já měl a přišla bohužel jako mega vlna. Já jsem to měl na krku už jako častěji, ale pak přišla jako fakt mega vlna a to už ta neustála ta vlna. A vy si to takhle dáte na krk, tady si to připnete a natáčíte, jo, prostě pecka. No, takže já to měl takhle na krku, přišla vlna a čau bambíny. Tak, jinak jak to vypadá? V tom balení máte různé stojáčky, do které tu kameru jakoby takhle dáte. Ona je fakt takhle malá, jo, koukněte, to je trošku delší než palec, jo. Pak tady je důležité to, že ta kamera obsahuje takovej case, ve kterém vy to nabíjíte, jo. A ona se mě teďka ptá, chcete to spojit? A tady do té malé dírky musíte dát tu Insta360 Goučko 2. Je tam magnet, takže možná třeba, když tady budou hledači pokladů a poletíte na dovolenou s nějakým detektorem kovu, tak budete se procházet po pláži, taky možná tady najdete, jo? Takže samozřejmě tenhle ten case, který se nabíjí, vydrží to skoro 2 hodiny, když to budete chtít mít, jo? Další USB kabely, tohle můžete dát na kšeltovku, ale prostě do tohohle mi chybí ta kamera.
do tohohle mi chybí ta maličká kamera, která se někde tady se utopila. Je vodotěsná, takže by měla vydržet. Takže balení jste viděli, schovávám, magnet pak ještě vrátím. Takhle, tohle všechno bude vaše, ano, ještě zdarma vám tam dám i samolepku Rádia Kiss a takhle vypadá ta maličká kamera, jo. Tak, rekapitulace. Rim Beach Resort, který je právě za mnou, kdybyste to našli, tahle ta malá kamerka. Kavalčík to ztratil koncem června 2021. Kdyby to náhodou někdo našel, nabízím tuhle tu kameru, nechám ji tomu, kdo ji najde. Já si s dovolením z toho stáhnu asi 8denní dovolenou, všechny záběry s prckem a s rodinkou. No a samozřejmě nabízím ještě k tomu částku 10 000 kaček jako nálezné. Já vím, není to moc, ale taková aspoň symbolická desítka. Celkem hodnota 20 litrů. Tak prosím vás, tady jo, tady na té pláži. Tady na té pláži se to prostě ztratilo. Tady někde, takhle jsem vyšel z tohohle baru. Tady jsme se koupali. A tam někde mi uplavala. A hledal jsem 3 dny, přátel, hledal jsem 3 dny, ale... Ono samozřejmě může být klidně 100 metrů doprava, jo. Může být také 100 metrů doleva. No. Je to tady krásný. Je to all inclusive. Jo, a tenhle magnet tam ještě vrátím, jo, na krk. Hele, díky moc, že jste se dokoukali až tady. A kdyby to někdo fakt našel, tak zkuste napsat třeba na e-mail nebo do Rádia Kiss, nebo mi dejte vědět na Facebooku, na Messengeru, na Instagramu nejkrásnější kluk a já vás po zásluze odměním. Já vím, že se to asi nenajde, ale jako zkusit se musí všechno. Díky moc, čau, ahoj.